Jako až teďka, jak jsem se to já dala. Jako ještě jen, to je možná to nejlepší. To je dobrý. Jo, super. Když třeba někde vystupuju, nebo mě pozvou, abych udělala performance, tak řeknu ráda, ale bude to mít jedno téma a to bude kojení. Protože nic jiného teďka mentálně ani dělat nemůžu. No a vlastně ještě můžu říct, že když nás sám pozvala tady udělat jesle, tak nám bylo jasné, že my jsme chodící jesle s tím pánem a že nemůžeme nic jako vlastně hrát, nemůžeme nic dělat, jenom že se prostě zastavíme na chvilku a ty naše 24-hodinový permanentní jesle tady předvedeme. Na tu chvilku, aby jsme tady obohatili tu výstavu. Se vrátím k takovému motu a to je umění je život. Je mi to. Takhle si to vem, takhle. Si to na ruku a opatrně s tím. A na co tohle je? No, uvidíš. Pojď. Počkej, Šimon, věřila jsem na jako věřila jsem, že to je Ježíše. Ale jak pak nám začali říkat, že to kupují sponzoři, jak pak říkali, no napište to sponzorům a tak. Už jsem kvůli tomu přestala věřit. Ježíška. Chceš to dělat všechny? Všechny ne, to nestihne. Hele, tak to tam napícháme po obědě. Já jsem tam 13 a třeba 15 vychytnila. Tak jo, tak to uděláme po obědě. Lení, prosím, že... Chceš si to nějak rozměřit? Ne, samozřejmě říkal, že bychom to píchali na hřebíky. Takže to vlastně ani nemusí být nějak extrovně jako rozměřený. Ne, tak si to potom spolu ukážeme, uděláme to po obědě. Dobře. Jsem to vypla ty šmoule, když se tady na to nikdo nedíval. Tak to zapnu zase. Jo. Jo? Tak si prosím tě vyber, který chceš dělat. Pro tuhle kolektivní výstavu jsem vytvořil video performance s instalací
kde jsem použil nalezený objekt, který byl součástí performance. Tím dílem, tím videem jsem navazoval na videa, který jsem už dělal tady v rámci galerie SAM 83 na rezidenčním pobytu v listopadu. A vlastně jedná se o takovou sérii mých prostě performance v krajině, kdy dělám nějakou věc, nějaký akt a používám k tomu nějakou svoji tělesnost prostě a dělám něco, co není normální prostě. Třeba tady v tom videu konkrétně teda lezu na ten stožár elektrického vedení a tahám sebou tenhle ten kmen. To téma té výstavy teda byly jesle, ale mě vlastně to téma až tak neinspirovala, tak jsem se rozhodl ho použít jenom jako výchozí leitmotiv a pracoval jsem tak trochu s křesťanstvím, s tím, jako jesle souvisí s křesťanstvím a vlastně já jsem pokřtěný, ale nikdy jsem nebyl k té víře vůbec veden prostě a to prostředí toho katolictví mě vůbec neovlivnilo, prostě vůbec jako v tom nežiju a nemám, jako nechci říkat, nejsem věřící, ale prostě nemám to vyřešený a v současné době se mě to vůbec netýká. No a v těchhle z těch videích vlastně s tím pracuju tak, že tahám na tu věž nějaký jako břímně, ale jakmile jsem mimo záběr té kamery, tak vlastně to břímně už můžu odhodit, protože ta kamera v tom videu nahrazuje nějaký takový morální imperativ. Takže když mě ta kamera vidí, když prostě ta morálka mě vidí a kontroluje, tak já to musím tahat nahoru to břímně, ale když už mě nekontroluje, tak já už to můžu zahodit. No. A ten kmen jsem vlastně použil i v té instalaci, aby to vytvářelo nějaký prostorový bod. Už to padá, co? Já už to cítím. Nemám tak posunout někam, nebo? Ne, dobrý, jenom. Akorát tady se to možná už rozchází, teda trochu. To se pak dům dorovná, a to pak nějak stav. Dorovná. Já už to úplně vidím, na mě ta závětovka se nesmí. Nicméně ukouzněl vlastně podpořit tady tu instalaci Blančinu těmahle jesličkama a tak jsem vyrazil do zdejšího kraje a napojil se na vibraci zdejších lesů a polí a tady to je výsledek. Tahle věc vznikla opravdu přímo tady. Já jsem, jak jsem teď byla v presu poslední dobou a vlastně jsem s před týdnem prožila autonehodu docela jako těžkou, z které jsem naštěstí jako vyvázala v pořádku, tak jsem si vlastně to nestihla připravit. Já jsem zvykla vždycky si výstavy dopředu připravovat si koncepce, a pak na místě ještě vlastně podle toho, jak na mě působí to dané prostředí, tak vlastně tu koncepci upravím. Ale tentokrát jsem to nestihla. Takže vlastně jsem sem přijela s tím, že jsem si přivezla dvě hotové věci a chtěla jsem tady něco udělat, ale vůbec jsem nevěděla, co. A když jsme přijeli, tak jak jsem byla strašně unavená, tak jsem si na chvilku lehla. A jak jsem tak ležela, usínala, tak jsem vlastně vymyslela tady tenhle ten text, co je napsaný na papír, co tady visí. A pak mě vlastně napadlo, že by bylo jako hezký k tomu udělat ty jesličky. To jsem vlastně teda vzala tady jako toho bizarního Ježíška jako sebou, s tím, že teda ten by byl jako v těch jesličkách, to mělo být původně všechno, ale pak mi to přišlo málo. Pak jsem si říkala, že bych chtěla ještě něco, co je jako opravdu pro mě jako typický. Jenom bych dodal, že vlastně to byla taková pěkná odpolední chvilka meditace, kdy jsem vlastně rozjímal nad tím biblickým tématem a je tam taková skrytá symbolika, že vlastně tady těch žbrdlinek je 12, jako 12 apoštolů a jedna z nich je strnky, trnitá a to je taková jako jenom fajnšmekrovská záležitost. No jako super, hrozně, hlavně jsem měl poprvé možnost dělat něco přímo jako do galerie. Sešlo se tady spousta lidí, který jsem jako neznal, který baví podobné věci. Původně jsem měl v plánu udělat jakože nákupní košík a vystlat toho těma
vánočníma letákama reklamníma a dá tam to miminko, ale nechtěl jsem být zase tak kritický vůči té společnosti, tak jsem udělal něco takového jako hezčí, nebo jako si myslím, jako ne tak útočnýho na ty lidi. Tak potom jsem si říkal, že chci vlastně dělat jako i celkem se dřevem, protože ten Josef byl jaký ten truhlář, takže to bude jako takový dřevěný, jsem teda ustoupil od těch plastových košíků s těma nákupních. No tak, tak jsem se vrhnul do tohohle, no. První jsem chtěl začínat jako ze třema a vyloženě využít to křížení těch klacků, vlastně jak je to v tom, i na letáčku je třeba je přesně, no, do X-ka. A potom jsem vlastně postupně, jak jsem nad tím přemýšlel dál, víceméně jako to zjednodušil jenom do té jedné, kde to křížení jde vidět z tohohle jako pohledu. Vlastně tam se vždycky najde ten křížení těch jesliček, jako kdyby. No a potom jsem to jako položil na zem a zrealizoval ze dřeva. No. No tak to jsme káceli v Plzni, tam u řeky za Lídlem vzadu. A to, potom jsme to tahli domů v baťuškách a sekal jsem to sekerkou normálně jako na privátě. No. Tak jsou takový jako na hrubo sekaný.